Představíme vám pec jogu, neboli cvičení jogy se štěňaty. Pec yoga je yoga se štěňátkama. Je to vlastně forma relaxu, uvolnění se, protažení a kolem vás běhají štěňátka a je to vlastně větší odbourání stresu než při normálním cvičení. Papi yoga byl úžasný zážitek. Určitě bych to doporučila zkusit každému, protože tady s těma chlupáčima je to absolutně skvělý. Je to určené úplně pro všechny, vlastně i pro starší, mladší, děti, ne teda úplně malé děti, ale pro děti, které už zvládají jakoby cvičit. Tak samozřejmě nejlepší na tom bylo to cvičení. Ty štěňata, která tady byly, jsou takovým jakoby plusem navíc k tomu, co vlastně yoga znamená.